Ahoj, děti. Pojďme pokračovat na straně 46, nadepsané D2, druhým cvičením. A jak tak na něj koukám, tak je to opět výzva k samostatné práci, protože něco podobného už jsme dělali. Tak prosím, přerušte video, vyřešte a potom si porovnáme řešení. Držím palce. Skvělá práce, hotovo. Čím jste začali? čtením zadání. Spočítej a napiš. Takže jste počítali krychličky tady v těch stavbách, no a možná, že někoho napadlo, že si tu stavbu opravdu postavíte a potom se dalo udělat takovéhle kouzlo, že se to dalo roztáhnout aby se ty řady, ty jednotlivé části barevné lépe počítaly. Tak, teďka už tady vezmu to řešení, co jsem sliboval. Tak, tohle už vidíme všechno, možná, že to ještě trošku stáhneme. Tak, teď je to jisto. Na jisto, takže jak jste pracovali? Určitě jste zjistili, že v každé té dolní řadě je vždycky 10. Takže už stačilo vždycky spočítat, kolik je nahoře. Takže 1, 2, 3, 10 plus 3, tři, 13, oranžový. Máte? Skvělé. Zelený. 10 dole, 1, 2, 3, 4, 5 nahoře, 10 plus 5, 15. No a tady u toho modrého, pokud jste to počítali jenom z obrázku, mohl být problém, protože 10 dole v pohodě. Ale 1, 2, 3, 4, 5 tady dole. 6 a tady pod ním také musí jeden být. 7, 8, 9, 10 plus 9, 19. Tak a teďka už budeme kontrolovat jenom ty řady, takže další stavba. Hnědá část 17, fialová 18 a červená 20 krychlíček bez dva. Druhý sloupeček. Žlutá část 12, máte bez dva hnědá 14 krychliček a ta šest, šedá jo, 16. Tady zase bacha, jo, 3, 2 a tady pod ní musí být. Takže tady jsou taky 3. No a tady, no tohle mohlo být náročnější, tak to růžová 13, oranžová 16, no tady se za sebou skrývá. že jo, tady musí být tyhle ty tři a tyhle ty tři ještě k tomu. No a Jestli jste se u modré části dopracovali k 20, tak jste skvělí, protože to je ten správný počet. Takže prosím, máte taky tak? Jestli ne, tak by to opravdu chtělo si ty stavy postavit, abyste se přesvědčili, že tyto počty jsou správné. Dejte se do toho.